Jsem zvědavý, jaké pikantérie se dozvím v restauraci nebo o restauraci Daliborka v Chodově. Když dovolíte, pánové, tak si uděláme malý výlet do historie, která se v této hospodě, Miloši, začala psát kdy? Tato hospoda vznikla na tomhle místě v roce 1870. Ono to hodně souvisí se vznikem železniční trati, která prochází naším městem. A tehdy šlo o jednu z největších hospod, která se vůbec v Chodově nacházela. Ta hospoda se jmenovala u města Kinšperka a vedli jí manželé Bittnerovi. Počkejte, Kinšperk, já teda moc nevládnu zeměpisem, ale není hned vedle. Úplně ne, on leží přece jenom pár desítek kilometrů dál, ale chodovské hospody tehdy odebírali pivo hlavně ze 3 zdrojů. Z chebského akciového pivovaru, z Varů, z Vébrova pivovaru, no a pak právě z Kinšperka nad Ohří, kde byl velikánský pivovar, který vlastnil baron Haas Hasenfelsu a právě podle toho pivovaru dostala hospoda své jméno. Tenkrát ty hospody byly někdy i centrem společenského dění, že jo? Pak, když měli k tomu prostory a zařízení, jak to vypadalo tady? Bylo to úplně stejné jako všude jinde. Chodovské hospody, ty největší, měly vždycky velký společenský sál a právě tady v dnešní Daliborce tak jeden takový sál byl a my vlastně teď v něm sedíme. Tady, kde je teď momentálně restaurace, tak byla právě ta historická prostora, kde se odehrávaly divadelní představení, později sokolské šibřinky a podobné zábavy. Sašo, ta hospoda, o které mluvíme z roku 1870, ta byla zbouraná a tato budova byla postavená na jejím místě? Ne. Ta hospoda vlastně běžela celou dobu, akorát, že byla, dá se říct, jak bych řekl, taková ta 5. nebo 4. cenová skupina. Jo. A já jsem vlastně, když jsem tu hospodu viděl, byla k prodeji, tak se mi to zalíbilo, měl takový ten hezký, krásný potenciál, mělo to nějakou historii, tak jsem si řekl prostě, že ano, tato hospoda je ta pravá, kterou já bych chtěl mít a kterou bych chtěl rekonstruovat. Tak jsem prostě do toho šel vervu a dopadlo tak, jak to dopadlo. Daliborka, já znám jenom Dalibora, kterého naučila nouze na housle housti, to není ten Dalibor. Proč se to tak jmenuje? Hospody obecně tady u nás ve městě často měnily jména. Už před válkou se ty jména měnily například podle majitele. To znamená, jsou tady hospody, které měnily jméno skoro každých 5 let. Tady hotel u města Kinšperka vydržel s tímhle názvem až do konce války. Pak se logicky situace dramaticky změnila. Byla tady Sokolovna, později závodní klub ROH, no a ještě později právě jméno Daliborka. Dole v Chodově, takzvaném Starém Chodově, tak byla totiž hospoda, která se takhle jmenovala. A když se bořilo Staré město, tak lidé přinesli ten název sem a říkalo se tomu Nová Daliborka a pak už jenom Daliborka.